No tak začalo to tím, že můj otec byl slavista a to se potom dědí. A ono de facto, jak říká docet Smetana, slavistou se ten se narodí. Ten se, to se nedá nikde získat, jo. Ale tak jsem jako, a když potom jako kluk jsem viděl ty slavistický dréti, no tak to byla nádhera, to mě tak zaujmulo, že prostě moje srdce patřilo už jenom ty slávy. To de facto tady začalo tím, že jsme měli dřevěný plot a kamarád přišel, že to potřeba natřít. Ovšem, on to byl Spartan a on mi povídá, no tak jak to, s jakou barvou to natřím. Já jsem mu říkal, víš co, zkusíme bílo-červenou. To jsou takové krásné národní barvy. Tak jsme to začali. No ovšem, jak se začal ten plot, tak už v té době jsem věděl, že to tím plotem neskončí. A už to začalo. A to už prostě začalo se tak rozvíjet, že to postupně postupovalo tak, až to dosáhlo této výšky. No, což jsem velice spokojený, protože když jedou lidi okolo, tak každý to potěší. Pan Pičan, to byl člověk, nenahraditelný člověk, úžasně inteligentní, skromný, šarmantní člověk vůči dámám a tak dál, ten měl vystupování. Byl tady, což by manželka mohla říct, jak se choval a tak dál. Ale on, to byl, já si nemůžu pomoct, takový lidi, jako byl on, se dneska ani snad neroděj. To je z nejlepších, co jsem poznal v charakteru fotbalových, byl Josef Bican. Smekám a vzdávám mu čest, protože z té výročí jeho tady teď letos je a to si to člověk zaslouží, který ten měl být národním umělcem, nadnárodním umělcem ještě slavistickým. Ale manželka proto má pochopení a měla. I na fotbál se mnou chodila, protože Franta Veselý to byl náš velký kamarád, který jsem jezdil. A takže to jsme takové zažili spolu nádherné věci. A kdyby neměla pochopení, tak tohle bych nikdy nemohl vytvořit. Já jsem od malinka měl rád taky divadlo, protože bratranec to byl herec Zdeněk Matouš, který hrával v Karlíně, zpíval prvního tenora a v našem rodě matka zpívala, její brácha zpíval, jenom já jsem jaksi, já mám blbej hudební sluch, ale zajímavý bylo to, že najednou jsem zjistil, že bych mohl napodobovat herce. Jednou jsem byl v divadle, v Karlínském divadle, na Mamzelný tuš, kde Oldřich Nový hrál Floridora a mně se to tak líbilo, že jsem na tom byl asi šestkrát a najednou jsem vyšel z divadla a z ničeho nic jsem začal mluvit jako Oldřich Nový. A tím to začalo a tím jsem začal imitovat. Povolání moje bylo ajzoboňák, jak se říká, a tak jsem byl sloužil jako výpravčí a nakonec jsem skončil jako náměstek náčelníka stanice v Hratovicích. A takže mám takové vzpomínky na všechno, no. Mám vzpomínky na tu dráhu. Na tu dráhu mám nejlepší vzpomínky taky, protože to bylo kamarádství na té dráze.
Tam jsme platy neměli velký, ale kamarádství, práce bylo moc, ale kamarádství to byla nádhera a legrace. Spousta umělců vyšla z dráhy, kdy to je umělců i Roman Lukavský za války pracoval na dráze, snad dokonce jako telegrafista, aby nemusel do rajchu a tak dál. Branal spisovatel, to byl výpravčí Masaryčky na Masaryce, že jo, a tak dál. A všechno hrabal, ten zložil kostomlatek. Dokonce mi říkal jeden, který mi vykládal o výpravčím Hubičkovi, že ho znal, toho Hubičku. Akorát, protože ten Hubička měl, že hrál na foukací harmoniku. To já jsem ani nevěděl. A když jsem viděl hrát Somra, herce Somra, jak hrál výpravčího Hubičku, tak jsem si říkal, Romě, ten člověk to umí, že se to naučil, ale toho výpravčího on ovládal. Pak jsem zjistil, jeho tatínek byl výpravčí. Polské zážitky mám ze Slávie, kde jsem začal pracovat v odboru přátel. Když tam byl Martin Růžek, to byla paráda, Franta Šuc, tajemník, takový prostě klíma, co bylo ve Slávii. To nikdy ve Slávii snad už nebude, protože to bylo tak přátelský a kamarádský. Já nepochopím dneska, co se děje, že tady vznikají dvou slávisti a ničejí si vlastně stadion. Mám takový zážitek nádherný, že brankář Poštůlka, jo, a přišel do vrátek a povídá, prosím vás, já jsem Spartan, nevadí vám to, když sem půjdu? Já vám, proč by mě to vadilo? On mi říká, tak to jsem rád. Tak šel takhle tady na ten chodníček a jdeme a on povídá, můžete mi říct, kolik lidí to tady dělalo? A já jsem se tak usmál a on mi říká, víš, že jsi to dělal sám? Já vám dělal. On povídá, no tak to před váma smekám. Což ti nám byla obrovská poklona od Spartana, ale takový jsme lidi, protože já, když Sparta hraje pohár, taky fandím ty Spartě. Proč bych ji nefandil, protože hájí český národ ve světě, dělá firmu. A to u nás tohle to není. Rasismus, klubismus může být, ale rozumnej. A ne, aby se šlo a ničilo se. Jo, tak tu čepici, no tak tu čepičku. Já jsem si říkal, musím taky nějakou čepici originál udělat, aby to mělo svůj význam. Protože když tady byli novináři, tak novináři, jelikož moje příjmení je Mike, tak si říkali, no tak jsou ty zábavné podniky ve světě a tak dál, a ty se jmenujou Růže a Golan nebo a tak dál, ty, a tak si říká, víte co, my tomu budeme říkat Majkuland. A tak tady vznikl Majkuland, což teda má svůj zase význam, zase to hájí český národ, dělá to firmu si jak sláví, tak českému národu ve světě. A tuto merunu jsem dostal od slávisty, když jsem byl na pohřbu Franty Veselýho. Tak za mnou přišel jeden známý slávista a povídá, já jsem dnes dvě meruny Frantovi, jedna mi zbyla, tak tady máš jednu na památku ode mě, zasloužíš si. Takhle mi to řekl, tak jsem si ji jako nechal. Já jsem dostal od kamaráda, od slávisty, který fandí tak jako já a je věrnej, nedokázal by zradit Slávy, nedokázal by nic ničit, ale jenom fandit, co jsem. A to plně stačí, to je to největší, co může být. Tu máme kalendář, co zase mých kamarád, jeden věnoval k Vánocům slávista, Láďa Kinda, je to taky dobrák, velký slávista. A no, to jsem tady, to ještě taky, když jsem byl mladší. A tak tam sedíme, přemýšlíme, co, jak to nám přinese ta Slávie.
ahoj a přijďte zase po neděli, až budeme mít zabito, tak já vás zase pozvu, protože jste příjemný lidi a příjemných lidí na světě je moc málo. Obzvláště v českém národě.